Jedem. Mario. Dělají ty zbytky, teda jako řekni mi, co dělají? Ty? Oni jdou zpět. Co jsi říkal? Co dělají? Ty zbytky, rozumíš? Jasný. Ty to tam máš, ty? Ty to tam máš? To mám to dál. Dělají zimě kepky třeba. Krcek, co dělá zimě? Co dělám? To je moc. My? Ale? Co dělá zimě? Pájo. Já mám fakt dneska základní. Já to nemám rád. Ne, jsi ve skýze, jsi úplně hrozný skýze. Když se to objeví na internetu. To jsem já! To se poseru, vole! Já ne. Jo? Je to fakt trapný? Ale bylo to tvoje přání. Už jsem ho splnil. Tak jo, tak čau.